hlavně si velmi a velmi vážím toho, že zde mohu přivítat pana Josefa Středulu, předsedu Českomoravské komory odborových svazů, předáka největší odborové centrály v České republice a osobně si dovolím říct dlouholetého kamaráda, přítele, protože už jsme spolu ledacco přeskákali. A na dnešní debatu bude spolu se mnou, a já hned řeknu, z jakého titulu tady teď mluvím, tak to bude provázet paní Marcelka Holčáková, která je místopředsedkyní krajské komory odborových svazů zde ve Zlíně. Řekla jsem to dobře? Jenom prý členkou, tak co není bude, ale hlavně Marcela Holčáková je velmi, velmi aktivní člověkem, který velmi a velmi bojuje za sociální služby a nejenom zde v kraji. A já jsem ráda, že mám tu čest spolu s ní tady tento dnešní odpoledne, podvečer komentovat. Přátelé, vy si sedněte, já ještě představím v téhle chvíli sebe v takové trošku roli, v které možná nevíte. Dovolím si představit se jako krajská koordinátorka Masarykovy demokratické akademie. A vítám zde tedy za Masarykovu demokratickou akademii Patrika Eichlera, který je zástupcem ředitele Masarykovy demokratické akademie. Možná jste ten název slyšeli, možná ne, já jenom upřesním, že Masarykova demokratická akademie je stejně stará jako sociální demokracie a je to vlastně vzdělávací, něco jako vzdělávací instituce, která je blízká sociální demokracii. Není součástí sociální demokracie, ale je blízká sociální demokracii. A když mluvím o sociální demokracii, tak blízcí jsme si z odbory taky už od svých historických počátků. A proto tedy dnes děláme tuto společnou debatu nad tématem, které nás velmi a velmi trápí určitě všechny. Otázku, kterou si klademe zřejmě nejenom my, nejenom odboráři a nejenom my v sociální demokracii, ale určitě většina lidí v této zemi. Co bude dál, co po covidu, co uděláme s veřejnými financemi, kde schodek rozpočtu je takový, že jsme si to ještě před rokem nedokázali vůbec představit. A jak tedy se Česká republika, česká ekonomika, české hospodářství může dál vyvíjet, co můžeme a musíme udělat, abychom zachovali pracovní místa, abychom zachovali a nejlépe zvedli životní úroveň našich občanů, aby Česká republika i nadále byla místem, kde se lidé budou cítit bezpeční, a to nejenom v tom, jak je to o tom chození na ulici a nebání se covidu, ale bezpeční i co se týká svého sociálního postavení. A to si myslím, že je otázka, kterou si musíme klást, a já jsem ráda, že naším hlavním v této chvíli hostem a řečníkem je Pepa Středula, protože vím, že Českomoravská komora odborových svazů má ty nejlepší ekonomy, má velmi promyšlené věci, má vazbu na evropské odbory, a proto dokáže možná lépe, jak kdokoliv jiný v zemi, přece jenom předvídat vývoj a chodit z recepty, jak ty věci řešit. Já za sebe teď řeknu, že jsem vždycky velmi pozorně poslouchala, co odboráři říkali, protože se vždycky ukázalo, že to byla cesta do budoucnosti, že měli pravdu, byť jsme to někdy neradi slyšeli, ale prostě je dobré poslouchat a je skvělé, když můžeme spolupracovat ve prospěch našich občanů, zaměstnanců zvláště. A
teď já už budu jenom poslouchat a s Marcelkou Holčákovou se podělíme případně o nějakou moderaci s tím, že to, ta debata bude na Josefovi Středulovi a ta debata bude na vás. Takže přemýšlejte o otázkách, o tom, co vás v této chvíli trápí, můžete potom klást otázky na Josefa Středulu, samozřejmě na mě. Takže, pane Josefe Středulo, je to v této chvíli vaše. Takže ještě jednou vám přeji všem hezké odpoledne, moc děkuji za pozvání a Lence za moc hezký úvod a hlavně poděkování vám, že jste přišli, protože všichni cítíme, že se nacházíme v klimatizované místnosti, kde je příjemně jen nějakých 28, možná 30 stupňů, takže ideální počasí na dlouhou debatu. Ale každopádně já tady zažívám Pavlovou reflex, protože mi tady voní ty koláčky, mezi tími tečou sliny a mezi tím je strašné horko. Takže je to asi ta stejná kombinace, jakou máte vy. Ale co určitě ode mě dnes uslyšíte, jen pravdu. Očekávajte, že to, co vám řeknu, tak si opravdu myslím. Nebudu vám nic říkat, co si nemyslím, protože to neumím vytvořit a řeknu vám jenom to, co si skutečně myslím nebo myslíme jako odbory. Ale ještě něco řeknu předtím, než se pustím do těch možná těžších témat. Chci poděkovat všem, kteří se podíleli v rámci koronakrize na tom, že jsme to zvládli a jsme to přežili. A jsou to jak zdravotníci, od lékařů počínajíc po nezdravotnický personál, jsou to lidé pracující na poště, kteří nepřerušili činnost, lidé pracující v obchodě, bez nich bychom si nekoupili nic, protože oni tam byli i v době, kdy nebyly žádné ochranné pomůcky. Lidi, kteří dělají v dopravě, když vidím tady Mirka ještě v pracovním, předpokládám Mirku, odskočil si od autobusu, doslova do písmene, tak bez nich, vážení, bychom se nikam nedostali, ale taky by nám nepřišlo zboží, jenom pro zajímavost. Jediní, kteří se mohli v době koronakrize posouvat přes hranice bez jakýchkoliv omezení, byli řidiči dopravy, kteří vozili zboží přes hranice. A jenom si vzpomeňte, co se stalo ve chvíli, kdy se uzavřela jedna hranice, a to v Maďarsku, jaké kolony okamžitě naskákaly. A můžu říct, že jsem docela pyšný na to, že jsem pomáhal i s kolegy těm našim českým řidičům, kteří zůstali v Anglii odříznuti před vánočními svátky. A musím říct, že tady patří poděkování státním zaměstnancům, lidem z ministerstva vnitra, z ministerstva zahraničních věcí, panu velvyslanci Sečkovi a jeho týmu, protože pomohli ty lidi dostat domů. To nejsou malé věci. A v době, kdy začala před rokem, no, už víc než rokem, celá ta krize, tak Česká republika se ve světovém měřítku ukázala ve světle, který vám tady rád říkám, protože my už při té kritice někdy zapomínáme na ty pozitivní věci. A třeba Česká republika byla absolutní špička v tom, že dostala domů do České republiky, ale nejen do České republiky, ale i do jiných zemí Evropské unie lidi, kteří zůstali prakticky bez pomoci v zemích třeba Jižní Ameriky, Jižní Afriky a podobně. A oni to zorganizovali, udělali a to ukazuje, co jsme my schopni. My dovedeme i v dobách krize vymyslet takové fantastické věci, že se všichni mohou učit. A ta letadla, která vůbec mohla vzlétnout, tak lítala a nabírala lidi a potom je přivezli sem. Česká republika obdržela mnoho poděkování od zemí za to, že jim přivezla občany zdravé domů. A to si myslím, že opravdu stojí za to tady připomenout. Ale třeba jsem nehovořil o hasičích, nebo o lidech, kteří pracují u vodovodu a kanalizací. Vemte, že lidé, kteří pracují kanalizací, a o tom se vlastně ani nemluví o té profesi, tak oni jsou úplně v tom bezprostředním kontaktu se vším tím, co je nakaženo. A nemusí to být jenom COVID, jsou to všechny další nemoci. A musí být chráněni. A my jsme třeba na počátku pandémie za pomocí ministerstva vnitra a hasičů sehnali pro lidi, kteří pracují v tomto prostředí asi 2000 speciálních masek, protože tam nestačí roušky, to je zbytečné, tam potřebují opravdu speciální ochranu a hasiči jim darovali 2000 tady těchto masek. Tady se tolik stalo a my si to ještě možná pořád ani neuvědomujeme, co jsme vlastně všechno zvládli. Přes všechnu tu kritiku, kterou jsme uměli dávat, a velmi oprávněnou v mnoha případech, a tak zároveň se tady odehrálo něco, co ty lidi
napříč republikou dalo velmi blízko a velmi dohromady. To, co se potom dál odehrávalo, každý na to bude mít možná odlišný soud, ale já jenom vám připomínám, co se všechno stalo. Ale taky je pravdou, že to, co se třeba děje teď, a dneska jsme to, a když tady říkala Alenka o paní Holčákové, tak ona dneska vedla poprvé delegaci odboru na krajské tripartitě, a já už jsem v tomto asi docela zkušený harcovník, už něco mám za sebou, protože jsem zároveň vedoucí delegace odborů na tripartitě s vládou, tak jim musím poblahopřát, protože to zvládla úplně brilantně a vůbec nebylo poznat, že to dělala prvně v životě. A to ukazuje, že mezi námi i tady mezi vámi jsou lidé, kteří už toho udělali pro své okolí, pro svou rodinu, anebo třeba v práci, anebo pro daleko širší okruh, daleko více, než si možná uvědomujete. Dneska mi byla položena taková otázka týkající se mest například. A protože já tady u vás ve Zlínském kraji už jsem jako, mám pocit jako na domácím hřišti. Tady tento dům už znám jako opravdu hodně dlouho a přitom mě překvapuje, že v této místnosti jsem úplně poprvé. Byl jsem tady v řadě místností v této budově, ale tady opravdu poprvé. Ale taky s vámi mnohými, ale taky s občany tohoto regionu už jsem prožil mnohé. Takže například tady s Vláďou Jandáskem, předsedou odborové organizace z Mitasky, jsme tady stávkovali, aby si vydobili lepší mzdy. A nebýt tehdy té stávky, tak ty mzdy rozhodně nebudou mít tu dynamiku, jakou mají. Mirek Lipner je tady znám tím, jak tady bojuje za práva právě těch řidičů, kteří vás vozí, aby vůbec, hlavně v té první vlně pandemie, aby vůbec měli ochranné pomůcky a aby vám neonemocněli, aby byli pořád ti, kteří vás třeba zavezou do zaměstnání nebo k lékaři nebo kdekoliv. A už jsem tady prožil spoustu věcí v souvislosti třeba s takovou vlastně opakovanou likvidací leteckých závodů v Kunovicích. Já jsem dneska opravdu rád a není podstatné, kdo je vlastník a z jaké země, protože se tam ta letadla vyrábí. Vzlétají tam, můžete je vidět na obloze a to je prostě fantazie, protože těch 800 až 1000 zaměstnanců, kteří tam dneska jsou, tak mají práci. A hrozilo, že to bude ležet úplně ladem. A to jsem rád, že se to podařilo zachránit. Mě vyhrožoval jeden z vlastníků, že na mě dá trestní oznámení, že jsem poškodil firmu. No ale to, jak oni poškodili firmu, tak to se nedá vůbec dopočítat. Ale dneska tam ta práce je. A takto vlastně jsem ten váš kraj už mnohokrát prožil, ale teď vám řeknu, co jsem řekl na tripartitě, ale to bylo prostě takové spontánní při tom dotazu na ty mzdy. Vy máte tady věci, které jsou absolutně světové. To, že máte Baťu, to je světové. To, že se už nevyrábí boty, no nebudeme už o tom tak úplně tady moc vykládat, vy o tom víte víc než já. Ale včera jsem měl zážitek, který jsem vlastně netušil, přestože tu továrnu znám, ale vlastně jsem si do toho kontextu nedal. Je to továrna, kdo to ode mě slyšel, tak chviličku dám hádanku i pro vás, abyste se taky zapojili. Je to továrna, začíná v 19. století, používá místní produkty. Ty produkty se staly strategickou surovinou. Povidla by se z toho dělat neměla. A je ve Vizovicích, jak se jmenuje? Ano, Rudolf Hynek je světová značka. Když jsem slyšel od židovské komunity, jak košer Slivovice je světově známá ve Spojených státech, tak stejně v Izraeli, tak mě to překvapilo, protože jsem to nevěděl. Protože člověk to vlastně zná, přestože ví, znám to od totality počínaje až po současnost. A v Praze jste si postavili velvyslanectví Slivovice v Praze. Jmenuje se to Muzeum Slivovice. A kdybyste někdy prohjeli, určitě to navštivte, protože to stojí za to vidět. Uvidíte to, co vám tady roste po kopcích, tak to uvidíte v tom nejkrásnějším světle. No ale taky by mi nenapadlo, že nějaká továrna, vůči které se tady čas od času docela útočilo, koupí ve finále americký Colt. To si myslím, že to nečekal vůbec nikdo. A vám to jenom tady dávám, abyste si uvědomili, jak jste vlastně světový. Tento region, jak je světový. A má smysl za ně bojovat a jsem rád, že se pár věcí tady už vyřešilo. I díky Alence, díky Olze Segnalové, Martině Hvozdenské,
která tady je. Marti, prosím tě, postav, protože ona už je hvězdou Twitteru, kdybyste nevěděli. To je pravda. Bojovnice za existenci Baťovy nemocnice v podobě, jak ji znáte. Takže opravdu tady jste lidé, kteří jsou aktivní. Teď jde ale o to, aby jsme překonali to, co teď jsme zažili. A to nebude tak jednoduché. Prosím, nepodceňujte tu nemoc, o kterou tady jde. Moc vás prosím, pokud vám to zdravotní stav dovolí a nejsou nějaké tento typ problémů, zvažujte a běžte se očkovat. Důvod je známá. My jsme slyšeli na tripartitě v pondělí informaci o další variantě a o dalších variantách, které jsou nakažlivější, a ta ochrana je na místě. Já jsem taky ta generace, která, když se narodila, tak byla očkovaná a vlastně jsem rád, že nemám záškrt a podobné nemoci, proti kterým to očkování je. A neptám se a považuji to za správné. Já rozumím tomu, když někdo odmítá, ano, ale já považuji za fér ten apel tady říct. Protože když vám zemřou kamarádi, kteří byli v plné síle, tak to si říkáte, proč? Ještě tady mohli mnoho let žít. Byl jsem tady na Jižní Moravě v jedné nemocnici a pan ředitel mi říkal, pane předsedo, my jsme tady měli teď případ, přivezli profesionálního hasiče, 40-letého, který měl covid a z nemocnice už neodjel. A to si říkáte, že je to divné. Takže pokud máte tu možnost, máte tu chuť, věříte tomu, že je lépe se připravit proti, než čekat, kdy to přijde, tak vemte i to mé doporučení na tu misku těch vah. Nikdo nevíme, co bude na podzim. Opravdu to nevíme. Proto ta obezřetnost je zcela na místě, proto i to používání těch respirátorů je na místě. Já jdu příští týden na druhé očkování a vlastně jsem rád, že na to očkování půjdu. A moje paní dělá u integrovanou záchrannou systému hasičů, už je taky naočkovaná, protože to jsou lidé, kteří nám potom pomáhají a oni musí být, jako Mirek třeba Lipner, úplně stejná situace, protože nikdo nechceme, aby se někde ta nemoc šířila. Olga Sehnalová, už jsem ji vzpomínal, vy určitě znáte, další jedna z bojovnic za... A teď už to má jako portfolio radní pro zdravotnictví, takže určitě přejeme hodně úspěchu, ať se všechno podaří. Ale teď přejdu do možná méně pozitivního, ale prostě slíbil jsem vám, že vám řeknu pravdu. To, co se děje v České republice kolem veřejných rozpočtů, je obrovitý problém. V loňském roce se nejenom odehrálo to, že se pomáhalo podnikatelům, zaměstnancům, to je v pořádku a my jsme s tím taky souhlasili a nemáme s tím žádný problém. Problém ale je, že se ve stejném čase rozhodlo o věcech, které neměly s koronakrizí vlastně nic společného. A to, co se odehrálo, tak bude měnit české veřejné finance s přímým dopadem na vás. Rušila se daň z převodu nemovitostí. Minus 16 až minus 19 miliard korun ve veřejných rozpočtech. Zrušila se superhrubá mzda. To my jsme byli proti, protože jsme věděli, jak to dopadne. Tehdy nám nikdo nevěřil. Tehdy nám vyčítali, vy jste proti tomu, aby lidé měli vyšší mzdy. Ne, my jsme zásadně ti, kteří říkají, že chceme, aby lidé měli vyšší mzdy. Jenomže problém je, že když takto z veřejných rozpočtů pro letošní rok dáte pryč asi 110 miliard korun, tak výsledek je, že to musí někdo zaplatit a schválně kdo to zaplatí. Ten konečný spotřebitel, protože paní ministryně financí už říká, že návrh je třeba zvýšit spotřební daně. Prosím, spotřební daně se dají sice zvyšovat, ale rozhodně jejich výnos nebude ani náhodou stačit na tady tento deficit, který vznikl. To je maličký zlomek. Protože když začnete zvyšovat cenu u alkoholu, cigaret, paliv, tak to má jenom do určité hodnoty a potom dojde k tomu, že je snaha buď to nekoupit, jedna z možností, a druhá je najít jiný způsob, jak to stejné zboží k němu dosáhnout. My se obáváme toho, že došlo k tomu, že se zásadním způsobem změnil přístup mezi zdaněním majetku, ty se prakticky, majetkové daně se prakticky vymazaly, a zdanění práce. A výsledek může být takový,
že se vám od 1.1. začnou, a už nejen od 1.1., protože ta inflace, která teď už běží a vy to cítíte na tom zvýšení cen, to nemá nic společného s inflací, která je tažena růstem mezd a platů. To je inflace, růst cen, který je způsoben takzvanou nákladovou inflací, protože vám rostou ceny těch vstupů. Roste vám cena oceli, roste vám cena další komodity, které jsou rozhodující. A od 1.1. příštího roku se dá očekávat růst cen elektrické energie, plynu a další komodit. A ty odhady jsou už v této chvíli někde mezi 10 až 13, dokonce až 15%. To se v této chvíli nedá odhadnout, ale ta cena té základní silové energie už rostla asi o 60%. Takže a ten nedostatek na té straně veřejných financí a to obrovské vydání zvýšilo to očekávání, že si mohou zvednout ty ceny. A už je to tady. My žádáme, aby to bylo vyrovnáno. Takže první zpráva. Navýšení důchodu. Souhlasím s vládou, nemám s tím vůbec žádný problém, aby se důchodcům zvedly nad tu předpokládanou valorizaci důchody. Proč? Protože když celý život pracujete, chcete mít aspoň ten důstojný závěr toho života. Ale když ty peníze mít nebudete, tak nemáte žádný zdroj příjmu, protože prostě třeba už na to nemusíte stačit. Váš zdravotní stav vám s tomu už máte indispozici, která vám to zabraňuje. A ještě, abyste po celoživotním placení v rámci toho solidárního systému dostali částku, ze které se nedá vyžít, protože vyrostly ceny nájmu, vyrostly ceny domů, bytu. No to je úplná katastrofa, která se může projevit v té kvalitě toho života. Proto jsme pro těch 10 miliard, které to bude stát, to jsou účelně vynaložené prostředky, protože když dostanou ty vyšší důchody, tak je spotřebují zpravidla v České republice. Nikde je nevyvezou. A když, tak je to maličký zlomek. Takže nejde jenom o důstojnou mzdu v době, kdy pracujete, ale jde taky o ten důstojný důchod. Tak stejně souhlasíme s vládou v tom, aby se pro lidi, kteří pracují, a to je všechno pocovidová věc, a návrh sociální demokracie, přesně řečeno paní ministryně Maláčové, která má mimochodem dneska narozeniny, tak to jsem teda ráno ještě stihnul, než jsem odjel popřát. A je tam návrh na to, aby lidé, kteří pracují v rizikových profesích, mohli do důchodu dříve. Vážení, 30 let je od doby, kdy se zrušily tzv. Důchodové kategorie. Vy, kteří jste tady větší pamětníci, tak si to pamatujete, že to bylo. Že lidé mohli z jedničky jít dříve ze dvojky po nějakých 19 letech. A to se zrušilo. A v roce 1991 se řeklo, že bude náhrada. Ta náhrada není celých 30 let, vážení. A teď se spekuluje, jestli se to těm lidem dá nebo nedá. No proč by se jim to dát nemělo, když se jim to sebralo? Málo kdo si umí představit práci v těch rizikových profesích, pokud tam sám nepracuje. To opravdu, to jsou profese, v České republice například máte 9,5 tisíce pracovních míst, které jsou evidované jako pracoviště, kde se vyskytuje, kde jsou rakovinotvorné látky a jsou sledovány. Největší počet je v průmyslu, druhý největší počet je ve zdravotnictví. Mě takto zemřela tchýně, takže si to opravdu pamatuju až moc dobře. Pracovala na onkologickém oddělení jedné moravské nemocnice. A její kolegyně některé zemřely už předtím, protože pracují s látkami, které jsou bohužel rakovinotvorné. Příplatek vám zdraví nevrátí. Další, takže toto rozhodně, dřívější odchod do důchodu bez ztráty, naprosto v pořádku, chválím. Potom je otázka, zdali podpořit rodiče, kteří vychovávají děti a dát jim o něco málo vyšší důchod. Prosím, 500 korun. 500 korun. Měsíčně, ne denně. Nemáme s tím opět žádný problém. Je to určitý bonus. Ano, někdo může říct, že není úplně systémový, ale v tomto případě rodiče nebyli zohledněny a v mnoha případech právě rodiče dětí v největší míře jsou to ženy, tak měly celoživotně potom, když měly děti, tak měly nižší příjmy a následně nižší důchod. Takže pokud, tak já to vnímám pouze a jen jako částečné, ale opravdu jen částečné vyrovnání toho, co museli celoživotně zvládnout. Ale to není příspěvek na ženy, to je příspěvek pro rodiče, kteří se starají o děti. Věřím tomu, že to vyjde a pokud někdo spekuluje nad tím, jestli to sněmovna ještě schválí, má spoustu možností to ještě schválit. Je to jenom o vůli.
Ano, je to jenom o vůli. Všechno ostatní, a oni už to mají, jsou to celkem 3 zákony a tyto 2, o nichž mluvím, tak jednoznačně s naší podporou. Říká Anka Gajdušková, že jsou předloženy, takže je to otázka jenom opravdu té vůle to schválit. A myslím si, že u Senátu tím pádem nemusí být problém taky a prezident republiky si to doufám umí představit, takže to udělá taky. Takže to je další problém. Jenomže pořád tady je ten obrovský balík peněz, který nám bude chybět. Letošní rok bude mít historicky největší deficit veřejných, přesněji řečeno státního rozpočtu. To ještě nejsou veřejné finance, ale státního rozpočtu. Nebude to méně pravděpodobně než 500 miliard. My spíš očekáváme, že to bude více. Už v pondělku to bylo 255 miliard korun. Vážení, to je tak obrovitý balík, že ono si to těžko jde představit. Já vám jenom připomenu, že v minulosti se hádala Poslanecká sněmovna při diskuzi o rozpočtu, jestli deficit bude 40, nebo 50, nebo 30 miliard. A teď to je deficit 500, pro příští rok 390, pro rok 23 370 a pro rok 24 340 miliard korun. To někdo musí zaplatit. A my se obáváme, že se to promítne do ceny, do kvality života a do jeho snížení. A to tomu chceme zamezit. To nebude jednoduché. Pokud tady byla nějaká dobrá rada, která zazněla v té době, když to schvalovali, tady ten vlastně dopady, o kterých tady teď mluvím, tak tehdy prezident republiky řekl, že navrhuje, aby to bylo pouze na 2 roky a potom efekt těch opatření byl zrušen. On to řekl, nikdo ho neposlechl. Schválilo se to natrvalo. A já se moc těším teď v předvolebním čase, jak budou parlamentní strany, nebo ti, co se ucházejí o místo parlamentu, navrhovat řešení. Protože pokud se nevrátí některé ty daňové sazby zpátky, tak se to nedá vyřešit. A pokud se to dá vyřešit, tak těžkými škrty, které pozná každý z nás. Třeba zvýšením daně z přidané hodnoty, to se vám okamžitě promítá do spotřeby, takže budete mít nižší životní úroveň. Vláda už začala ústy ministryně financí říkat o tom, jak si to představují. Tak kdo si myslíte, že to hned zaplatí? Zaměstnanci, kterým neporostou jejich příjmy. Takže ti hasiči, o kterých jsem tady mluvil, nebo ti, kteří jsou ve státních organizacích od učitelů počínaje, tak už nebudou ty růsty. Jenomže když nebude růst mezd a platů, tak neočekávejme, že bude růst důchodu, protože na to nebudou prostředky. Protože ty jsou tvořeny právě z růstu mezd a platů. Máte odvody, které jsou vázány na mzdy a na platy. A když nebudete mít přidáno, co budete dělat? Přirozeně šetřit, protože se budete bát, co bude nastupovat. Takže když začnete šetřit, přestanete spotřebovávat. No a když přestanete spotřebovávat, tak vám klesne růst HDP a začíná ten nebezpečný kruh. Nechci vám dál to vysvětlovat, jenom abyste pochopili, proč to je tak provázáno, proč ta hádka je tak vážná a proč je tak zásadní z naší strany. My jsme do toho přišli s tím, a byl to Zdeněk Škromach, svého času poslanec a předseda sociálního výboru Poslanecké sněmovny, potom to převzala komunistická strana, třeba takový požadavek na to, aby lidé měli o týden dovolené déle. Protože je to tak, že ve veřejné správě, ve státní správě máte 5 týdnů a v privátu je garantováno 4 týdny dovolené. My říkáme, co tomu brání? Nic tomu nebrání. Dejte lidem čas na zotavenou. 1 týden navíc, to je o organizaci práce, ne o penězích. Není to o penězích. A je to o tom, protože dovolenou neurčuje si zaměstnanec sám. Dovolenou určuje zaměstnavatel. A on přece nepřipustí. A nebo naopak může zavřít ten subjekt třeba na 14 dnů a umožnit zaměstnancům čas na relaxaci. Tady kousek za hranicema na Slovensku, to už mají leta. Oni mají ten starý systém, to znamená, že mají 4 týdny základní výměry a po 33. roku věku máte o týden více. A nic se nestalo. Žádná firma kvůli toho neskrachovala. Opravdu žádná. Takže další náš jednoznačný požadavek na zlepšení kvality života, ale taky na lepší se souladění pracovního a rodinného života. A ještě jedno téma, aby vy jste mohli taky něco říct. Já vždycky říkám, jsem úplně nemluvný, mám takovou práci, jsem si zvolil. A to je teď velká hádka na téma minimální mzda.
My se 30 let hádáme o minimální mzdě, vážení. Považuji to za nedůstojné. Česká minimální mzda, vy určitě víte, že Česká republika je tady v těchto zemích, těch nových členských zemích Evropské unie, Polsko, Slovensko, nebudu dál pokračovat, víte to, jsme, co se hospodářství týká, na tom úplně nejlíp. A víte, jak je to s minimální mzdou? My jsme ji měli dobrou, ale teď má Polsko vyšší, Slovensko vyšší. O Rakousku nebudu mluvit, anebo když už tak, například v kovoprůmyslu v Rakousku je minimální mzda 2000 asi 40 euro a vyplácí se ne 12krát, ale 14krát. V Německu je asi 1620 euro a německé firmy v mnoha případech v České republice nezaplatí našim zaměstnancům ani jako průměrnou mzdu jejich mzdu minimální. To všechno, co je rozdílem, tak to je v podstatě čistý zisk, který se zpravidla mimo Českou republiku vyvede. A my to považujeme za špatné. My nepožadujeme nic mimořádného. Paní ministryně Maláčová přišla s návrhem na 18 000 korun minimální mzdy od 1.1.2022. Teď je 15 200. Mně to vůbec nevadí. Víte proč? Protože česká minimální mzda, to znamená, když pracujete za plný fond pracovní doby a musí to být kvalitní práce odvedená, tak dostanete částku, která je o 1517 korun nižší, než je hranice chudoby pro jednotlivce. Takže vy chodíte do práce, dostanete minimální mzdu, musíte odvést tu práci a jste už z definice chudí. Takže vaše mzda je chudinská dávka. A ještě navíc můžete jít na úřad a máte právo dostat, protože jste chudí a můžete dostat sociální dávky. Takže co se vlastně děje? Tak my potom daňoví poplatníci tomuto spekulantovi podnikateli musí ještě platíme to, co ten člověk potřebuje, aspoň na důstojný život? To si myslíme, že není správné. Kdo pracuje, má mít víc, než by dostal, kdyby požádal o sociální dávky. A to my nemáme žádné vysoké, ty sociální dávky. Ale je nespravedlnost, já ji tak vnímám, že když máte tak nízkou minimální mzdu, tak je to ostudné. A já jsem moc rád, že se v Evropě diskutuje o takzvané evropské minimální mzdě. Ta by měla být 50%, hovoří se o hranici 50% průměru, to zjednoduším. Česká republika je pod 40%, či kolem 40%, ale hlavně je to, že Česká republika nemá mzdy zodpovídající tomu výkonu, co my zvládneme. Takže jestliže tady použiju Vladislava, když bojoval a udělal stávku proti svému velkému švédskému majiteli na poctu práv zaměstnanců, tak ten rozdíl mezi mzdou, kterou tady dostávají zaměstnanci, tak byl násobkem. To celý ten rozdíl mezi tou mzdou, kterou tady platí svým zaměstnancům, a mezi tím, co musí platit ve Švédsku, tak byl tak obrovský, že to byl násobek. A oni se přesto postavili a řekli, že tak se jim to nelíbí a tak se tady pracovat nebude. Je to obrovský nadnárodní koncern, je to největší výrobce tady těch speciálních pneumatik v Evropě. Takže opravdu je to mamut. Vyhráli tu stávku, ale je to smutné, když musíte v 21. století za důstojnou mzdu tímto způsobem přece bojovat. A to si myslím, že by v České republice do budoucna být rozhodně nemělo. Takže těch věcí, ať už jsou menší nebo větší, tak každá z toho následně ve vás utváří pocit, jestli jste spokojení nebo ne. Jestli když potom jdete do obchodu a něco pořídíte, řeknete, no jo, ale ta stovka na počátku roku už nemá tu stejnou hodnotu jako na konci. Já si za tu stovku na konci roku koupím sakra méně, než jsem si koupil na počátku. A nikdo mi nezvýšil ani důchod, ani mzdu, ani plat. Takže to je ta věc, za kterou opravdu bojujeme a my ještě chceme, aby to bylo ještě víc než ta inflace, protože jakmile to není nad inflaci, tak vlastně ztrácíte tu kupní sílu. A po 30 letech v kapitalismu, to už se nikdo podle mého soudu na socialismus nemá co vymlouvat. Na počátku to bylo relevantní. Ano, tam bylo spoustu věcí, které bylo potřeba napravovat. Ale 30 let v tom svobodném systému, to už je o jiných výmluvách, anebo o jiných argumentech, proč tomu tak je, anebo naopak, proč tomu tak není, že mají. A u té dovolené si dovolím ještě říct jednu poznámku. Alenka se na mě zlobit nebude, protože ona ho zná, ten můj argument.
Mě je někdy smutno, když poslouchám poslanské sněmovny různé prohlášení. A oni některé jsou správné, akorát potom za chvíli na nic se zapomene. Takže příklad. No zaměstnancům se přece nemůže zvednout týden dovolené. Říká některý poslanec neposlankyně ve sněmovně, proč by na to neměli, ať si to dohodnou. Pravicový, ano, protože ti levicoví to teď prosazují. A víte, kolik oni mají dnů dovolené? Asi 60. Třikrát tolik, co ten, o němž rozhodují, který má jenom těch 20 a víc nebude mít, protože oni nechtějí. Proč jednomu rovnějš a druhému rovněji? Jedna věc. Druhá, a to bude poslední poznámka, ať vám to na těch příkladech to asi nejlepší. Poslanecké sněmovně se, když se žádalo o pomoc podnikatelům a osobám samostatně výdělečně činným, to byl ten kompenzační příspěvek, tak hovořili poslanci pravice, že se za 500 denně nedá žít. Já s nima souhlasím. Opravdu se nedá žít důstojně za 500 denně. Potom zjistili, že to je málo. Tak přišli, že za 1000, tak si odsouhlasili, že dostanou kompenzační příspěvek vyšší 1000 korun na den. A tak se to schválilo a taky se to tak vyplatilo. Kdybych přišel s požadavkem, že minimální mzda bude 1000 korun na den, tak mi roztrhají způsobem, že mi nenajdete v republice ani po kouscích, kdybyste skládali jak pucle. Ne. I ta 500 jim vadí vážení. I ta 500 denně jim vadí, přestože to argumentovali a usoudili, že je to málo. Tak jsem na to řekl, že mi vadí, že se pohlíží na občany jako na občany, kteří mají různé žaludky. A vůbec nic nemám proti OSVČ, protože si myslím, že musí odvést tu svou práci, aby vůbec měli nějakou obživu. To je velmi těžká práce. Ale vadí mě, když jednou se to někomu hodí tak a najednou po druhé, když se jedná o obyčejné lidi, tak už se zapomnělo. A tuto nespravedlnost tady s paní předsedkyní, s dalšími, co jsou tady, tak stejně s lidmi, jako je Alenka nebo Olga Sehnalová, se snažíme to napravit, ale není to jednoduché. Takže doba pokovidová má úplně stejné problémy jako ta předcovidová v mnoha ohledech. V mnoha ohledech se ukázalo, že se pohlíží na lidi opětovně z různých pohledů a nedívá se na ně stejnými měřítky. Každý máme stejný život, každý máme stejný žaludek a nemáme pohlížet na to druhého, že ho má nějaký jiný. A ukáže se i po volbách, jak to ty poslanecké, pardon, ty parlamentní strany myslí. Já nejsem úplně klidný z těch budoucích voleb, co však určitě bych si přál, aby se chtěl volbám šli. Nenechte si vzít to právo. Já vím, že to je těžké. Ale ptejte se na ty otázky, které vás zajímají těch, kteří chtějí kandidovat o váš hlas se chtějí poprat. Takže nebojte se těch otázek, to jsou vaše otázky, to je váš život. A oni mají reflektovat to, co si vymyslíte. A zvážit, jestli to je tak vážné, že je to potřeba změnit v zákonech. Takže co nás čeká, není žádná novinka. Bude to ještě těžší, než to bylo, ale bude záležet na vás, jestli budete schopni ten svůj hlas zvednout. Za mě, za Středulu, za odbory, za mé kolegy a kolegyně, kteří tady jsou, vám mohu říct, že my pokračujeme dál. Pro nás není podstatné, jak ta vláda se jmenuje, kdo v té vládě sedí. Problém však je, aby v té vládě nebo v tom parlamentu byl někdo, kdo je schopen aspoň jménem těch lidí ty věci zvednout. A to už je dost složitá situace. Takže děkuju, že jste to přežili, nikdo neusnul, to je strašně zvláštní v tom. Mně se to taky stává, ano, pochopil jsem, ale já vůbec děkuju, že jste vážili dneska v tom horku, nejste doma a přesto jste tady přišli. Je mi velkým potěšením, protože pro mě je to zpráva, že vás to zajímá. Že vás zajímají věci, které se týkají nejenom vás, ale i lidí kolem vás. A to mě dává strašně dobrou zprávu. A poslední. Ten váš kraj je nádherný. Udělejte všechno proto, aby všichni to tak v České republice věděli. Je od severu na jih, od východu na západ. A každý kraj má v České republice, a už můžu to porovnávat, má vždycky něco krásného. A udělejte všechno proto, ať i vaše děti a vnukové tady chtějí žít, chtějí tady pracovat. A udělejte všechno proto, aby ty dobré věci, které chcete, aby se prosadily. A nečekejte, že to udělá někdo za vás. Jsou lidi, kteří to udělají. Tak je ale v tom případě podpořte, aby to mohli dělat dál. Děkuji za pozornost a děkuji, že jste mě poslechli.
Tak děkuji, děkuji velmi Pepovi Středulovi. Já jsem si zapisovala, viděla jsem, že vy všichni jste poslouchali velmi pozorně. Já než dám slovo vám, abyste se mohli ptát, případně přišli, jak se říká, se svou troškou do mlýna, tak si dovolím dvě, tři kratičké poznámky. Zaprvé bych chtěla velmi a velmi podpořit Pepu Středulu v tom apelu, prosím vás, očkujte se, protože prostě, když máme zdraví, máme všechno. Když to zdraví nemáme, tak je to prostě problém. Takže prosím, mějte ohled na sebe, na své zdraví, ale i na zdraví toho okolí. Druhá poznámka. Pepa dneska krásně mluvila na krajské tripartitě, kde jaksi skutečně, až jsem se pířila a byla jsem hrdá na náš Zlínský kraj, tak já k tomu přidám ještě jednu věc, kde si myslím, že můžeme být pyšní. V minulém týdnu, je to nebo 14 dnech, byla Radou Evropy certifikována Cyrilometodějská evropská stezka jako jedna ze 40 v Evropě. A je to prostě odkaz na Cyrila a Metodě, je to odkaz vazba na Velkou Moravu, je to propojení s Evropou od Itálie až po Slovensko, přes Bulharsko a tak dále. Prostě úžasná věc, která se podařila, kterou začala kdysi Dana Daňová a dneska současné vedení Zlínského kraje podpořilo a hlavně pomohli a podpoří Ministerstvo kultury České republiky Luboš Zaorálek, takže máme se skutečně na co těšit. A poznámka třetí, já jsem Pepu Středulu opravila, aby rozlišoval mezi politiky a udělala už jsem to kdysi v nemocnici, když jsme společně nějak bojovali za to, aby ta krajská nemocnice Tomáše Bati fungovala dobře, aby byla zachována, aby se rozvíjela, protože opravdu ono není jedno, kdo vládne. Skutečně je to rozdíl. A zkuste si prosím promítnout, jak se co dělo za pravicových vlád, jak se co dělo za vlád sociální demokracie, tedy levicových. Opravdu věřte tomu, že to jedno není. Takže je potřeba rozlišovat. A je potřeba jít k těm volbám, když si to rozlišíte. A jenom taková kratinká poznámka k té dovolené. Když jsem byla v Senátu, tak jsem dovolenou neměla vůbec žádnou, protože sněmovna jela do konce července. My jsme na to měli v Senátu 30 dnů, abychom doprojednali zákony a pak už bylo 1. září a už nikdo neuvažoval, že byste mohli mít dovolenou. V té sněmovně je to tak, že končíme někde na konci července nebo v dvou třetinách července a od září se zase jede naplno. Je pravda, že nepotřebujeme mít vypsanou nemocenku, prostě když mám být třeba tady na kraji, je tu nějaká věc, stačí omluva, což zaměstnanec nemá. Má možná u nějakých sick days, ale to je pár dnů, jinak ne. A ještě vlastně poslední poznámka, to, o čem Pepa Středula mluvil a mluvil o tom, co odbory navrhovali, požadují, na čem byla dohoda i dříve, vzpomínal Zdenka Škromacha, tak to jsou věci, které dneska už leží v poslanecké sněmovně. Buď tak, že je navrhla Ministerstvo práce a sociálních věcí Jana Maláčová jako a protlačila vládou a je to jako vládní návrh, anebo když to nešlo přes koaličního partnera, tak jsme ty věci podali jako poslanecké návrhy. To je ta úprava i těch 5 týdnů dovolené a náročných profesí. To je vlastně i ta úprava teď, ty důchody, to je vládní návrh, to navýšení těch 300 korun. A jsou tam ještě další věci, které skutečně už v této chvíli leží jako poslanecké návrhy. A pokud by ta sněmovna chtěla, tak myslím si, že by se
to dalo ještě zvládnout. Víte, a tady si pozdechnu trošku já. Mě opravdu velmi, velmi, velmi rozlobilo a vytočila ta debata kolem právě toho navýšení těch důchodů o těch 300 korun. Kdybyste to slyšeli, můžete si to najít ze záznamu. Co jsme poslouchali na hlavu sociální demokracie, jak si můžeme dovolit navrhovat tady toto navýšení, když veřejné rozpočty, když je tak veliký deficit, tak skutečně mě to velmi mrzelo a velmi by to vadilo. Protože, tak jak to řekl Pepa Středula, je těch 300 korun jenom dorovnává tu drahotu, která by se sice projevila ve valorizaci, ale s ročním zpožděním. A ti lidé musí jíst dneska. Ti musí dneska zaplatit ty složenky a dneska musí zaplatit ty nájmy. Takže jestliže se to tam dává tímto způsobem, tak jenom se jim snažíme zachovat životní úroveň, kterou v této chvíli mají. To navýšení v reálných mzdách dělá 1%, to je 0,0 nic. To ještě jsem musela říct, protože mě to skutečně velmi trápí, protože říkat, že tohle je na dluh, ale nákup vojenské techniky nebo kilometr dálnice na dluh není, to je v pořádku. Nebo jiné výdaje, které já nevím, předraženou nějaká zakázka, nebo já nevím, co tam všecko můžeme najít, to na dluh není, ale to, že to dáte lidem, to je na dluh, tím vytváříte dluh, já to tak nevidím. Za mě je to investice do lidí, která se vrátí. Oni to nevyvedou v dividendách někde na Kajmany nebo do nějakých daňových rájů. Oni to nedají, ani to nedají do toho štrozoku, jak se tady u nás na Moravě říká. Oni to prostě vrátí té ekonomice a Pepa mě bude opravovat, oni to ekonomové odborů mají spočítané, ale já jsem zachytila informaci, že dáte-li, navýšíte-li těch nízkopříjmovým nebo ještě ve středním vrstvám příjmy, tak se vám ta koruna otočí 7x v ekonomice, ne že odpluje, otočí se, protože oni si nakoupí služby, nakoupí zboží a tak dále. To jsem si dovolila ještě, Pepo, jestli můžu, a teď bych to otočila, jestli Marcelka Holčáková chce ještě něco dodat a jinak bych to otočila na ty dotazy. Tak, předávám slovo ještě Marcelce Holčákové. Dobré odpoledne všem ještě jednou. Já bych chtěla za úvodem omluvit předsedu naší regionální rady, pana Karla Popelku, který se dneska bohužel z pracovního vytížení nemohl zúčastnit tohoto jednání a proto tady jako členka regionální rady zastupuji já. Proč mluvím o regionální radě a proč zrovna na této půdě regionální rada? Jak jste si všichni přečetli na programu, tak v programu jsou i veřejné služby a zaměstnanci veřejných služeb. Veřejné služby, to jsou sociální služby, zdravotnictví, školství, kultura, tělovýchova, sport a právě regionální rada má velkou moc ovlivnit fungování těchto služeb na úrovni kraje. A to z toho důvodu, že pokud na kraji funguje tripartita, tak vlastně jedna z delegací je tvořena odbory a tato delegace je jmenována členové této delegace jsou vlastně jmenováni regionální radou. Regionální rada sdružuje odborové svazy na území kraje a vlastně tímto máme možnost ovlivňovat to, co se děje na kraji právě tady v těchto oblastech. Jedním z takových významných nebo významné práce tripartity Zlínského kraje je to, že řeší problémy hospodářského a sociálního rozvoje na území kraje v mnoha oblastech a právě jedna z těchto oblastí jsou veřejné služby. Takže toto je pro nás velmi důležité a veřejné služby jako takové mají velký význam pro chod státu a zároveň mají velký význam pro to, aby naplňovaly vaše občanské práva.
V čem to spočívá? Je to vlastně v dostupnosti těchto veřejných služeb. A v tomto právě regionální rada tady velmi pracovala v předchozím období za předchozího vedení, které bylo před volbami. Protože předchozí vedení, jestli si vzpomínáte, vy, kteří sledujete jednání rad, tak nám jedním ze záměrů bylo usnesení rady Zlínského kraje, že nabídne domovy pro seniory jiným poskytovatelům. Prosím vás, co to znamenalo? Znamenalo to, že se nabídnou městům a obcím, pokud i města a obce nebudou chtít, tak se nabídnou neziskovému sektoru a pokud je nebude chtít neziskový sektor, tak se nabídnou soukromému sektoru. Dovedeme si představit, jak by to dopadlo, kdyby tyto sociální služby se nabídly soukromému sektoru? Byly by dostupné pro běžného občana? Proto tady je spolupořadatelem vlastně i této akce regionální rada, která se zabývá vlastně tady těmito otázkami veřejných služeb a ochraňuje nebo hájí práva právě zaměstnanců veřejných služeb. K těm veřejným službám ještě jedno takové, co tady už zaznělo. Zaznělo tady, že veřejné rozpočty, že budou úsporná opatření, protože nebudete zde dostatek financí. Bohužel veřejné služby jsou navázány na veřejné rozpočty. A tak se ptám, jak se budou mít zaměstnanci z veřejných služeb? Jaké budou jejich pracovní podmínky, až se začne šetřit? Až nebudou peníze na tyto veřejné služby? Takže velmi si vážím toho a práce všech, kteří se snaží a chrání právě zaměstnance tady v těchto veřejných službách a zároveň umožňují všem občanům, aby tyto veřejné služby jim byly dostupné. Dostupnost veřejných služeb nám sice deklarují na evropské úrovni, ať už je to evropský pilíř sociálních práv, který v hlavních zásadách má vlastně cenově dostupné preventivní a léčebné zdravotní služby, cenově dostupné sociální služby, zdravé pracovní prostředí, tak mimo jiné i v letošním roce byla schválena strategie práv osob se zdravotním postižením, kde taky se vlastně deklaruje dostupnost sociálních a zdravotních služeb, a vyzývají se všechny členské státy Evropské unie, aby naplňovala tato opatření, která tato strategie zadává členským státům. Ale jestliže se mají naplňovat, kdo je bude naplňovat? Budou je zase naplňovat zaměstnanci a budou je naplňovat zaměstnanci tady těchto veřejných služeb. A v neposlední řadě bych chtěla tady připomenout, včera byl Mezinárodní den veřejných služeb. Tato akce vlastně k tomuto dni prakticky částečně byla taky svolána a měla připomenout právě důležitost těchto veřejných služeb a výzvou Evropské federace svazu veřejných služeb, která zazněla tady k tomuto dni, je, aby byly veřejné služby kvalitní, aby se nešetřilo na veřejných službách, aby jejich zaměstnanci byli řádně odměněni a zlepšily se jejich pracovní podmínky. A v neposlední řadě výzvou je, aby se neprivatizovali a nekomercializovali. Děkuji za pozornost. Tak, děkuji a přihlásila se o slovo Olga Sehnalová, paní doktorka Olga Sehnalová, náměstkyně hejtmana Zlínského kraje a její portfolio je zdravotnictví, takže jedna z klíčových veřejných služeb, takže Oli. Tak děkuji, dobrý den, Alenka Gajdušková,
vyzvala k očkování, tak jsem šla příkladem. Dneska mám po druhé dávce, mám návaly, bolí mě ruka, takže já vás takhle, takhle nějak pozdravím a s dovolením nezůstanu až do konce. Ale chtěla jsem vás přece jenom oslovit jakousi úvahou na téma, co po covidu, co mě prostě napadalo i v průběhu pandemie, to, co jsme vlastně řešili na kraji. A začnu vlastně tím, s čím končila paní Holčáková, že když se mluví o dostupnosti, tak se vlastně mluví o lidech, tak se mluví o zaměstnancích. Protože jestli něco COVID ukázal, tak to, že prostě to nejdůležitější, co máme, tak to jsou prostě lidé, to jsou zaměstnanci. A v těch veřejných službách to bylo vidět jako velmi výrazně. A takže to, co si myslím, že mimo jiné musí čekat zdravotnictví v těch příštích letech po covidových, tak to je opravdu velké a velmi hluboké zamyšlení nad tím, jak se k lidem ve zdravotnictví, konec konců v sociálních službách a v těch dalších, ale já budu mluvit teda o zdravotnictví, jak se k ním chováme, protože když si vzpomenete na průběh pandemie, tak co bezpečnost práce, že jo, v době, kdy COVID začínal, nikdo nevěděl, co se bude dít, prostě nedostatek ochranných pomůcek, vůbec to prostředí, kde lidi prostě šli do práce a nevěděli, co je bude čekat, jak moc to je nebezpečná choroba a tak dál, takže jako to byl jakýsi začátek. Pak samozřejmě to, že spousta lidí onemocnělo a najednou jsme viděli, jak akutní nedostatek prostě personálu v těch nemocnicích je, takže když jsme říkali, nemáme místa, tak z nemocnice ozývalo, my máme lůžka, my nemáme prostě problém s lůžky, my nemáme lidi, my máme ventilátory, ale my nemáme, kdo by je obsluhoval. To je přece ten problém. Takže jako jestli nám něco říká COVID, tak to, že se musíme prostě k lidem, kteří odvádí tuto práci, chovat slušně a že si je máme hlavně vychovávat. Takže apel číslo 2 pro nás nic neřeší, dovážení zaměstnanců ze zahraničí. Jako co to řeší? Mimo jiné prostě přenášíme tenhle ten problém někam jinam do těch zemí, odkud pochází, protože ten COVID tam byl úplně stejný. A ty problémy tam měly úplně stejné, možná z tohohle pohledu minimálně stejné. Takže kde vzít prostě personál? No tak samozřejmě zase v těch školách, zase prostě jim umožnit prostě lidem vzdělání, ale takové, které bude do praxe, které bude vycházet lidem vstříc, které bude co nejvíc lokální, protože jestli něco trápí Zlínský kraj, tak samozřejmě to, že odtud lidé odcházejí pryč, možná za lepším vzděláním, možná za tím dostupným vzděláním, za tím, které za lepším, jak mi Alenka napovídá, za tím, které tady chybí. A v ruku v ruce s tím jdou samozřejmě i ty výdělky. A pak jako další věc, kterou jsme viděli během covidu. My jsme měli jako Zlínský kraj obrovské štěstí, že ta vlna covidová šla ze západu na východ a nouzový stav a to, že, a vím, že to byla prostě velice kontroverzní věc a že to samozřejmě zasáhlo do života mnoha lidí, vlastně každého z nás, tak zavřené kraje, to byla věc, která ten COVID hodně zbrzdila
A my, když jsme viděli, a byl jsme Zlínský kraj a naše nemocnice byly poslední v republice, které, když volali přeplněné jipky z celé republiky, ze západních Čech, z východních Čech, nemáte náhodou ještě lůžko, tak my jsme ještě byli schopni v našich nemocnicích víc vstříc, byť to bylo hodně na hraně a věděli jsme, že možná za den, za dva, možná za týden budeme o tu pomoc volat zase my. Ale pak se podíváte na čísla, jak vlastně ty jednotky intenzivní péče a jak vypadají počty. A zjistíte, že Zlínský kraj, i když vlastně tady v té druhé vlně, teď mluvím vlastně o té jarní, protože ta podzimní, teda Zlínský kraj zasáhla opravdu jako strašně moc. My jsme jako opravdu měli jedny z nejvyšších počtů a pokud vím, tak Baťova nemocnice v jednu chvíli měla téměř 250, myslím, že to nejvyšší číslo bylo 235 covidových pacientů, jako se otvíralo opravdu jedno covidové oddělení za druhým a Martina Hvozdenská o tom určitě bude mluvit. Tak při té jarní vlně, tak jak ta vlna k nám vlastně nedoběhla, tak my jsme měli mnohem nižší čísla nakažených, než třeba v západních Čechách nebo leckde jinde, ale ty jipky byly narvané. My jsme měli reprodukční číslo, to takzvané R-ko, nebo toho psa, ten index, my jsme ho měli tak jako optimisticky někde kolem 60 a přitom prostě jsme neměli žádná volná lůžka. Říkám, jak je to možné? A podíváte se a zjistíte, že vlastně kolik obsluhuje jedno lůžko intenzivní péče obyvatel v různých krajích. A zjistíte, že ty rozdíly jsou obrovské. Takže možná, jestli na něco by se mohla taky politická reprezentace na centrální úrovni i směrem třeba k nějakým záležitostem, nevím, zadání pro pojišťovny, jestli by se na něco mohla zaměřit, tak na to vyrovnávání těchto regionálních rozdílů, které prostě u nás jsou. A my jako Zlínský kraj jsme to viděli opravdu jako velmi, velmi zblízka. Doufám, že po prázdninách tady nebudeme mít nějaké světové mutace, už budou nazvány po jakémkoliv písmenku, ale jako to jsou třeba věci, na které si myslím, jako že se zaměřit samozřejmě musíme. Když se prostě budeme bavit o penězích, tak ano, to, co bylo dlouhá léta nazýváno černou dírou a jako nějaké zvyšování plateb za státní pojištěnce, prostě nebylo téma. Pamatuju si, jak sociální demokracie o to usilovala i za ministra Němečka a tehdejší pan ministr financí, dnešní premiér Babiš, tehdy řekl, že do černé díry prostě žádný peníze dávat nebude. No tak teď jsme v době, kdy je vidět, že když se chce, a jako špidlovské zdroje jsou, jde jenom o otázku priorit, tak to prostě beze zbytku platí. Takže ano, jako záleží na prioritách. A já si myslím, že COVID prostě ukázal, že lidi jsou priorita. A tím bych teda a veřejné služby, ano, protože to jsou ty, které můžeme garantovat jako dostupné. A Marcelka Holčáková o tom mluvila hodně, hodně jasně, co znamená privatizace těch veřejných služeb. Takže na těch sociálně demokratických billboardech nebo těch plagátech víme, že nebo si přečteme, že tyto služby privatizovat nechceme. To je konec konců stálice volebního programu sociální demokracie a myslím si, že ty volby hodně řeknou, jestli tenhle ten směr se v republice udrží anebo neudrží. Takže to je za mě takový vstup. Moc vám děkuju, že jste opravdu přijeli v tomhle naprosto pekelným počasí a až třikrát zahřmí, tak jeďte domů. Děkuju moc. Naschledanou. Tak já děkuji Olince a teď to myslím opravdu otočíme. Souhlasíte? Tak, kdo se chce zeptat?
mít připomínku pan doktor Bernatík. Já vás poprosím, já vás většinu teda znám, se přiznávám, ale vzájemně se asi neznáme, takže poprosím každého, ať se představí jenom rychle, jo? Bernatík Jaroslav. Já si myslím, že pan předseda Středula v podstatě vyčerpal všechny témata, ale já bych se dotknul takových drobností, možná, že mu to trošku uniklo. Pochválil bych všechny občany, kteří dodržovali protikovidové opatření. Ale mezi námi byli Kazimíři, kteří stávkovali nebo demonstrovali na Staroměstské náměstí, Václavské náměstí, nebo slavili vítězství na Karlově mostě. A kdo tam byl? Pravicoví poslanci, samozřejmě. Tak díky všem, kdo dodržovali disciplínu protikovidovou, včetně toho očkování. Za další, minimální mzda. Tak podle statistik údajně je zhruba 150 tisíc lidí, kteří pobírají u nás v České republice minimální mzdu. No samozřejmě, pravicoví poslanci tvrdí, no tím se nebudeme zabývat. To je tak malé množství lidí, na co bychom se tím zabývali. Já to otočím opačně. Protože je to tak malé množství lidí, zaměstnanců, tak je potřeba se tím zabývat, ať mají 18 tisíc minimální mzdu. Za další, důchodci a ještě děti. Tak, vzpomenu roky 90., kdy byla u moci ODS. Pracujícím důchodcům sráželi na důchodové pojištění dávky podle toho, kolik si vydělali. A samozřejmě nikdy se jim to neobjevilo zpětně ve zvýšení důchodu. Teprve až v roce 2008 vyšel zákon 306 z roku 2008 sbírky, že od 1.1.2010 se započítává částka pracujícím důchodcům 0,4% za každý odpracovaný kalendářní rok. Proč o tom mluvím? Vymysleli to desáci, jenže naše vláda už byla od roku 98. Zemanova, ministrem tehdy práce a sociálních věcí byl Špidla. Byl na to upozorňován. Myslíte si, že si toho všimnul? Nechali okrádat tyto důchodce dále, i naše vlády. Škromach, rovněž tak, kterého jsme tu chválili. Zdenka Škromach se sem na to upozorňoval, že jsou okrádáni důchodci tímto způsobem, že jsou jim sráženy dávky oni na zdravotnictví, na sociální zabezpečení, ale v důchodě se jim to neobjeví. Teprve až v roce 2010, ale to už byli zase odesáci u moci, se prosadil zákon, který jsem tady jmenoval, tak se aspoň něco těm důchodcům započítávalo do toho důchodu. Mně například, proč jsem pracoval v tuto dobu, škrábal stát zhruba 300 tisíc. Mě okradl na důchodě, jo? Jak odesácký, tak sociálně demokratický. Naši dva, bych řekl, ministři. Samozřejmě s touto otázkou jsem se obratil i na Janu Maláčovou, ale ta mě slušně odpověděla, že ona bohužel za tyto lidi nemůže, kteří to tak zmršili důchodcům. Pak jsem se obrátil i na Danuši Nerudovou, předsedkyni pro spravedlivé důchody, já vám povím, to je taky ženská. Samozřejmě neodpověděla, ona to přehodila zase na ministerstvo práce a sociálních věcí. Nemá tam co dělat, taková předsedkyně. Už ho tam měli dávno vyhodit. Za třetí, já tím skončím. Děcka. V naší republice zhruba podle statistik vycházím, žije zhruba 10% občanů pod hranicí bídy, včetně dětí. Co se děje? No buď mají malé mzdy, nebo některý z rodičů je neplatičem alimentů, čili výživného. Až se podaří přijmět toho rodiče, neplatiče, aby platí alimenty třeba z invalidního důchodu, co se stane? Skočí na to exekutor a to dítě nechá hladově dál. Vůbec mu to není nic proti sestě. On má peněz dost, tak aby měl tu odměnu ještě větší. Pokud se obrátíte na insolvenčního správce, aby to šlo z toho majetku, neplatiče, myslíte, že s tím pohne insolvenční správce? Nic. Nechám to dítě hladově dál. Obrátíte-li se na soud, protože jsem právník, vím, o čem mluvím, tam to leží a nic se neděje.
Či toto jsou ty neduhy našeho státu. Už jsem se obrátil ministryni spravedlnosti, no ta mě odpověděla, takže oni se do takových případů nemohou montovat, což mě je jasné, to mě nic neřekla, ale chtěla jsem jí poukázovat na ten nepořádek v justici. Čili z mé strany by to bylo všechno, jenom jsem tak tady chtěl zdůraznit a motivovat a další, aby se zapojili do diskuze, protože toto mě tíží a to mě mrzí. Na vládách, byť jsme byli u moci, my jako sociální demokrati, protože jsem sociální demokrat, že jsme se s tímto nedokázali vypořádat. Děkuji, předám mikrofon dál. Tak děkuji, děkuji za ty připomínky. Já si dovolím jenom malou poznámku k tomu výživnému. Náhradní výživné, takto zálohované výživné navrhovala už Sobotkova vláda, Miše Marksová, nestihlo se do konce funkčního období, já jsem to podala jako poslanecký návrh, poté převzala Jana Maláčová, když přišla na Ministerstvo práce a sociálních věcí. Návrh pod názvem náhradní výživné je v této chvíli již přijat a od 1.7. tohoto roku, čili za týden, začne platit. Většinou teda jsou to ženy, takže maminka, ale prostě rodič, který má v péči dítě, pokud nedostává výživné od toho druhého rodiče, má právo žádat to náhradní výživné, stát zaplatí a stát by poté měl vymáhat. To je jenom v kostce. Jinak výživné, pokud vím, tak není započítatelná dávka, takže nemůže být exekuováno. Pokud mám tu informaci v téhle chvíli, to je takhle. Co se týká těch důchodů, tam je to také složitější a tady vím, že k tomu ví víc Pepa Středo. Takže jenom k tomu právnímu stavu, nejenom pro pana doktora, ale pro ostatní. Jestliže pracujete, tak každý příjem, který je v tomto případě zdanitelný, tak s něj odvádíte odvody na zdravotní a sociální pojištění. Potud je jasno. Pokud pracujete i přes vaši hranici pro odchod do důchodu a ještě jste nedostal dávku důchodu, tak zjednoduším, pracujete na procenta. Za každých 90 započtených dní se vám to postupně zvyšuje. Upozorňuji, že když byste chtěli vypočítat důchod ještě před vaším věkem pro odchod do důchodu, tak se taky odečítá. Velmi dramaticky se odečítá a už je to celoživotní. Nebo chcete-li dokonce pobírání toho důchodu. Ale jestliže pracujete a dneska je možný souběh, to znamená, vy můžete pracovat a zároveň pobírat důchod, tak v tomto případě pobíráte důchod, neboli už jste ukončili tu dobu výpočtu, už neděláte takzvaně na procenta, ale máte důchod a k tomu ještě práci. Tak je samozřejmě logické, že z tohoto příjmu, který máte v té práci, musíte odvádět sociální pojištění, to není na váš důchod, to je solidární platba, ale vy už jste si nechali vypočítat důchod, takže už se vám to na procenta nepočítá. Takže tím pádem nedochází k ničemu, co by bylo charakterizováno, jakože se vám to nezohledňuje, protože vy jste se rozhodli tím, že jste požádali o ten důchod, že už se vám to nebude zohledňovat. Protože máte příjem, normální, klasický příjem, v tomto případě z práce, ať už by se jednalo o dohodu, nebo by se jednalo o pracovní poměr. Dneska už ten souběh může být. Ten souběh, v minulosti to bylo jinak. V minulosti to bylo tak, že nemohl být souběh. Bylo to i tak, že byla podmínka, pokud byste chtěli, tak musíte změnit váš pracovní poměr, který byl třeba na dobu neurčitou, na nějakou formu pracovního poměru na dobu určitou, abyste mohli něco získat. A teď vám řeknu novinku, o které asi nevíte, kam to dotáhli na Slovensku, jak daleko. Na Slovensku zavedli nový výpovědní důvod, a to je výpovědní důvod, když máte dosažený věk pro odchod do důchodu, že vás mohou s tímto titulem propustit. To považuji za diskriminační, neakceptovatelné, něco, pro co já bych rozhodně u nás ruku nikdy nezvedl. Prostě věk nemůže být důvodem. Každý má nějaký tělesnou nebo nějaký stav v tom věku a není možné, aby někdo někoho vyhazoval jenom proto, že dosáhl důchodového věku.
té diskriminace z důvodu věku a proto se u nás následně přistoupilo i k tomu souběhu důchodu. Takže dnes můžete být pobíratelem dávky. Vemte, že ten věk pro odchod do důchodu, že to je spíš věk, kdy můžete požádat o důchod. Vemte to tak, neberte to jako věk pro odchod do důchodu, ale že to je věk, kdy můžete požádat o dávky důchodového pojištění, které se vypočítávají tím velmi komplikovaným, ale myslím si, že rozhodně spravedlivějším způsobem, kdy se to zohledňuje vaše doby, délka, pobíraná výše a tak dále. Já nemám rád ta zjednodušení, které říkají, že by si každý měl mít svůj důchod spočítat. No to ale, to se obávám, že nikdy by nemělo být úplně takto možné, pokud tam nebude doložen nějaký vzoreček a vy tam nedoložíte všechny ty příjmy, které jste měli, protože to se opravdu velice poctivě vypočítá. To není jenom tak jednoduchá věc, jako že by někdo řekl tak a bude to nějaká částka. Ne, tak si myslím, že to bychom za chvilku narazili na hranu docela spravedlnosti a přestalo by se to líbit mnoha lidem. A já jsem rád, že ti, co mají ty příjmy nízké, tak jsou těmi, co mají ty příjmy vyšší, takže jsou částečně saturováni. To si myslím, že je v pořádku, je to solidarita ve společnosti a považuji za správné, aby to tak zůstalo. Protože jakmile by se stalo, že se to naruší, ten princip solidarity, tak budete mít extrémně chudé důchodce, které nebudou mít finanční prostředky na normální život. A to věřím tomu, že nikdo nechce, když celý život poctivě pracoval. To si myslím, že by se dít rozhodně nemělo. Takže je to důchodový systém, jedna z nejsložitějších témat, které se vždy probírají. A důchodová situace by měla být vždycky relativně stabilní. A i to, že se řeší otázka té valorizace, prosím, jestli se teď ta valorizace dá, tak se bude počítat ta příští z nového, vyššího základu. A to si myslím, že je strašně důležité. Takže tolik jenom ta reakce. Vy jste říkal toho více, ale to si můžeme popovídat. Jenom jsem si vzpomněl na jednu věc, kterou jsem pyšný, že jsme odbory prosazovali, a to je zrušení karenční doby vážení. Kdyby v době pandémie byla ještě karenční doba, tak jsou lidi motivováni, aby nemocní chodili do práce. Já jsem před několika lety říkal, že, a někteří se na mě zlobili, že česká karenční doba je vážné ohrožení zdravotního stavu. A říkal jsem tehdy, že kdyby v České republice byla ebola, takže český systém nemocenské, v tomto případě té karenční doby, způsobí, že v té době, kdy ta nemoc je nejnakažlivější, tak by lidé chodili do práce a šířili ji dál. A vůbec jsem netušil, že to někdy prožiju. Takže já jsem pyšný na to a děkuji i sociální demokracii, vládní koalici, že se rozhodli v tomto případě správně, schytávali jsme strašné věci na to, koho všeho zlikvidujeme a nevím co všechno. Nešlo o nic méně než o zdraví a o to, abychom se k němu chovali zodpovídajíc 21. století. A karenční doba i zrušení nikoho nepoložila, nikoho nepoložila. A v době covidu se nám to jo hodilo, protože lidé mohli od prvního dne dostávat nemocenskou a to si myslím, že byla hodně důležitá věc. Takže děkuji i těm, co hlasovali pro, protože si myslím, že hlasovali pro dobrou věc. Takže tolik jenom ještě komentář. Děkuji za otázky. Jsou dané věci k trestní oznámení na pana exekutora, smetli to ze stolu policajtí a prokurátor, že čím to nemá. Co se týká pan Sedla, od roku 2010 došlo pak k nápravě a ti důchodci pracující, kteří byli v důchodě, se jim zvedal důchod o 0,4% za každý odpracovaný rok. Ne, pozor, to je složitější. To není to tak jednoduché, jak jste to teď řekl. Je to tak, že když máte souběh důchodů a mzdy, tak už vám nedochází, vy můžete, tam je nějaká možnost, že dojde při nějaké hodnotě, ale a můžete ten přepočet požádat, ale z pravidla je to tak, že máte při tom souběhu, dostáváte dvě věci samostatně a už se vám to vypočítává. Ono je to opravdu složitější, my to tady zjednodušujeme, protože nebudeme se asi bavit teď o důchodovém systému jako takovém, ale tam těch věcí a těch problémů je tam celá řada a hlavně do budoucna je to opravdu nemalý problém. Musí příští vlády se tomu musí věnovat, přestože se nemusí dohodnout. Jenom upozorňuji, že ten český systém je velmi stabilní. Velmi stabilní.
Takové ty řeči, že český důchodový systém je špatný, tak jim opravdu nevěřte. On je dobrý. Problém je ten, že se do toho, že se odebírají peníze, vysvětlím jak, jako které vstupují do toho systému, to znamená ty zdroje. Protože tady se přichází s tím, tak snížíme pojištění. No jak snížíte pojištění, tak logicky snížíte částku. A já říkám, teď je druhá cesta, jak zvyšte mzdy a platy. To znamená, zvýšíte objem peněz, které do toho vstupuje. Různé metody. No ale potom je metoda prodloužení věku pro odchod do důchodu. A tady jsem rád, že Alenka a všichni sociální demokraté říkají jednoznačně, že jsou zásadním způsobem proti jakékomu dalšímu zvyšování věku pro odchod do důchodu. 65 let je hraniční pro nás a nevidíme důvod pro prodlužování. Tady totiž pravicové strany zavedly něco jiného vážení. Tady zavedly, a naštěstí to bylo zrušeno, nekonečný věk pro odchod do důchodu. Tady to bylo tak. A já si to pamatuju, jsme to počítali na rok 2000, na ty, co se narodili v roce 2025, tak by měli věk pro odchodu do důchodu pro toho modelu, který byl platný v České republice, 72 let a 3 měsíce. A já jsem na to, já jsem jako ne úplně hezky, ale přesto jsem říkal, že v tom případě, jestli toto tady má být v České republice, tak budeme muset začít vyjednávat příplatek za odvoz mrtvoly z pracoviště. Já se omlouvám, že to je opravdu takto drsné, ale takto to prostě může taky být. Já nevidím proto důvod, aby to tak bylo. Člověk si má nejenom odpracovat tu svou pracovní dobu, ale zároveň taky má mít právo na to si užít toho zaslouženého odpočinku. A jestli se nám prodlužuje věk dožití, buďme šťastní za to, že se prodlužuje, protože máme zdravotnictví a zdravotníky, kteří to zvládnou nás opravovat postupně, abychom to zvládli. Ale to ještě by nemělo znamenat, že tady bude mít nekonečný věk pro odchod do důchodu. Nechci takové situace se dožít, protože si myslím, že to je potom nedůstojné i člověka. Děkuji. Já jenom poznámku k tomu důchodovému systému. Víte, že velké debaty. Pepa říkal, že důchodový systém je v České republice stabilní. Je stabilní, protože je průběžný. Prostě to, co dneska já jako zaměstnanec odvedu, dostane stávající důchodce a až ten zaměstnanec bude důchodce, no tak zase na něho bude odvádět někdo jiný. Prostě takhle to běží na principu solidarity. A jakou to má výhodu? No to se nedá rozkrást, přátelé. To prostě nejde, protože je to v tom čase, prostě ty peníze se odvedou a vydají. Vážení, ale ten pokus už tady byl a vláda Bohuslava Sobotky to naštěstí zastavila. Tady se vytvořil takzvaný druhý pilíř a ten měl za cíl vyvést z průběžného systému peníze do soukromých fondů. To se tady odehrálo. Na Slovensku to udělali ještě ve větší míře a nedovedli už to zrušit. A to byly neuvěřitelné peníze. A toto by čekalo Českou republiku. My se taky obáváme, že díky tomu deficitu, který vzniká, který jsem tady říkal, takže hrozí privatizace i těchto věcí. Ale já doufám, že se vždycky najde síla na straně politiku, že to nedovolí něco podobného. Ale to jsou vážení, to jsou stovky miliard. Jestli chcete vidět, kolik je v průběžném systému, tak je to asi 550 miliard korun ročně vážení. To i část z toho je obrovitá. A ten zálus na ty peníze vždycky někdo čas od času projevil. Takže já doufám, že se to nikomu nepovede. Že pokus tady byl a naštěstí to byl opravdu husarský kousek, protože lidé, někteří už do toho ty peníze vložili, naštěstí jich nebylo moc, tak se to dalo vyrovnat ještě při tom zrušení toho druhého pilíře. Ale tyto pokusy tady očekávejte. Já taky očekávám pokusy na privatizaci zdravotnictví. Vážení, jestli si myslíte, že zvládnete úhrady zdravotní péče to se ani nedá vypovídat všechny ty částky, co by to stálo. Jen narození dítěte může být pro kapsu toho následného plátce neudržitelná situace, že to nemusí zvládnout. Podívejte se, když chcete vědět, jak takové systémy fungují, stačí se podívat na některé informace o americkém systému zdravotnictví. Budete se divit. Jaká je to vzácnost mít takto veřejný zdravotní systém, mít tu úroveň péče, kterou máme a nedopustme, aby to někdo sebral. Protože to
už potom bude pro mnohé rodiny naprosto neudržitelné a nebudou schopny ty náklady, které z toho vzniknou, hradit. Někteří, třeba i ve vašem okolí, si to už zažili na vlastní kůži, jedou do zahraničí a nepojistí se. Potom se jim něco stane a diví se, co to stojí. No ono to ale stojí i v České republice. Akorát, že to platíme z toho solidárního systému, z toho, co je v rámci zdravotního pojištění. Buďme na to pyšní, že to funguje. Protože jak by to nebylo, je zájem mnoha lidí tady se nechat léčit v České republice. Já se nedivím. Akorát, že my si to neuvědomujeme, proč tady žijeme. A myslíme si, že je to normál. Je to abnormál a pozitivní abnormál. A to jsem, mám řadu výhrad k spoustu věcem, ale co se týká lidí ve zdravotnictví, tak klobouk dolů, co zvládnou. To opravdu jako všechny veřejné služby, přátelé, všechny veřejné služby a my je bráníme zubama nechtama a věřte tomu, že i to, jaké jsou útoky proti nám, a teď mluvím jako sociální demokratka, tak ten důvod je tady. To máte bez služba v důchodovém systému 555 miliard, bez zdravotnictví dalších 300 miliard. To máte bilion korun ročně ve veřejných službách. Jenom kdybyste je spravovali, ani je nemusíte mít. Jenom kdyby se k tomu dostali ty společnosti, že je budou spravovat, tak si to spočítejte, co by to bylo za peníze. A ty by samozřejmě chyběly. Ty by chyběly těm lidem v tom systému, v té zdravotní péči, v sociálních službách, v dopravě, ve veřejné dopravě a tak dále. Tak já se zeptám, zda ještě někdo chce připomínku, námět, tak ještě. Zdravím vás všechny, s většinou se známe, jméno Duvka František. Já jenom ještě před otázkou, jako 20-letý hygienik, naprostá podpora očkování a ochraně. Říkám to z toho důvodu, že já už jsem v kategorii 60+, takže už mám, podařilo se mně, byl jsem hned na prvním očkování, kdy to šlo, takže mám už 3 týdny po druhém očkování, všem to naprosto doporučuji, proto jsem si malinko dovolil nechat roušku na stole, snad to nikomu nevadí. Ale teďka k otázce. Já jsem se chtěl zeptat, jak možná nebo nejvíc asi předsedy Josefa Středuly, jak vidí problematiku, jak jsme probírali teďka obrovský deficit 500 miliard státního deficitu. Občas se vyskytuje někde, protože pracuji v Praze, takže sem tam sedíme a mezi řádkami ekonomové tvrdí, že jedna z cest, jak ho umořit, by byla ta, kdyby Česká národní banka ze svých finančních rezerv udělala takzvané trochu podnikání. Mluvili tam o Švýcarsku, že by bylo možné tyto finanční rezervy hodnotit, že se to ve světě děje a že by bylo možné přispět do státního rozpočtu 100 až 300 miliardama ročně. Je to schůdné, nebo je to úplně lichá cesta v naše, já nevím, České republiky nebo v českých podmínkách? Děkuji za dotaz. Já použiju nějaké slovo, abych neřekl úplně to, co jsem chtěl říct. Je to iracionální. Jo? Je to iracionální. Protože opravdu Národní banka má jinou roli, toto není její role, ona by měla určité oprávnění do něčeho vstoupit ve chvíli, pokud by se řešila třeba otázka vstupu do eurozóny. Česká Národní banka věnovala asi 2 biliony korun na devalvaci české koruny, si pamatujete, v roce 2013, to už nás stálo docela hodně úsilí, ale toto není cesta, která by tomu pomohla. Ten problém je jinde, ten problém je na příjmové straně veřejných rozpočtů, protože vláda v loňském roce podsekla příjmy, a to tím, že snížila objem těch daní, dejme tomu daní, které jsou, v situaci, kdy předkládala návrhy zákonů v obrovsky rychlém čase, které nebyly podrobené analýze a využila nouzového stavu k tomu, aby je v rychlosti projednala. My jsme varovali odbory před těmi dopady, málo kdo nás chtěl slyšet a naslouchat, protože to je opravdu složitá problematika a odhadli jsme, že ty dopady do veřejných rozpočtů jsou ve výši 234 miliard korun, nebo dejme tomu v 230 miliard. A některé jsou ještě neznámé, protože se třeba ulehčovalo zahraničním společnostem převážně, kteří si mohou zpětně
uplatnit ztrátu, kterou jim potom vrátí z daňové povinnosti a tak dál, má to název loss carryback a podobně. Je tam třeba právě ta zrušení daně z převodu nemovitostí, to je těch 16 až 19 miliard, no a největší položkou je zrušení superhrubé mzdy, protože upozorňuji vás, že ona nebyla zrušena v tom správném slova smyslu. Kdyby byla zrušena pouze superhrubá mzda, tak se některým skupinám musí zvýšit zdanění až o 5% bodů. To se nestalo. Tam se stala, my tomu už říkáme nepokrytě, v roce 20 největší daňová revoluce za dlouhé, dlouhé roky. A když prezident republiky říkal, že jediná konsolidace rozumná a rychlá by byla, kdyby oni ty zákony přijali jenom na omezenou dobu. On tehdy navrhoval, aby to bylo do konce roku 22 a automaticky se to vrátilo do původního stavu. To jo, to by byla rychlá konsolidace veřejných financí a vrátili bychom se v úvozovkách do původního stavu. Ale to politici odmítli, někteří se vymlouvali, někteří to nepodpořili. Výsledkem toho teď máme deficity, které nám budou, jsou v astronomických výškách. Jak už jsem říkal, letos asi více než 500 miliard, ztrát jenom ve státních rozpočtu, příští rok 300 90, přes příští 370 a ten čtvrtý rok 340. A my se pravděpodobně můžeme dostat do situace, že se ty škrty budou muset provádět ještě dramatičtější, protože nikdo nechce řešit tu příjmovou stránku, ale je relevantní řešit příjmovou stránku, nejen výdajovou, protože mi potom zajímá, kde chtějí škrtat, protože to se nedá proškrtat, takové ty řeči o tom, že to je ve státních zaměstnancích, jste na hygieně. Nejsi, ale dělám v podstatě na zemědělství hygienu, vody, půdy, ano, ale znám takže to kdybyste byl na hygieně, proč byste měl krátit na hygieně? Teď se ukázalo, že je potřebujeme, přestože se 10 let ta hygienická služba devastovala. To ano. Je takových věcí, jo, které, já to musím, hasiči, už jsem to tady řekl jednou, radši to zopakuju, ti oddřeli obrovské množství práce. Martina Hozdenská může říct, že spousta s nima se vlastně poznali nejenom jako těmi, co hasí, ale těmi, co najednou pomáhali, byli všude možně vojáci. No a těmto, co pomáhali, teď řekli, že jim nepřidají ani korunu. Co jim tím řekli? Že jim poklesnou jejich příjmy. A proč jim poklesnou jejich příjmy? Proč vláda špatně rozhodla v daňové oblasti? Takže za jejich špatné rozhodnutí to odskáče konkrétní hasič nebo lidé, kteří pracují ve veřejné správě. Třeba ti lidé na úřadu práce, kteří dávali a redistribuovali třeba ty dávky, které byly na antivirus, tak ti teď dostanou za trest, že jim nikdo nepřidá, že jim poklesne jejich reálný příjem, co je to za míra spravedlnosti. Mně tam vadí ten princip. To, že teď to má někdo odnést. A my jsme varovali předtím. My jsme vážně předtím varovali. Já budu mít v neděli takovou hezkou příležitost. Jmenuje se to Otázky Václava Moravce s Alenou Schillerovou a Luďkem Niedermayerem. To bude taková hezká neděle. Doporučuju procházku, anebo skleničku vína, nebo přepnout. Ano, já tomu naprosto rozumím. Říkám, já jsem nelékař, jo, ale 20 let na hygieně vím, jo, a prošel jsem tím, byl jsem, dívám se na Marcelku, jo, taky v krajských odborových radách dlouhou dobu. Doteďka vlastně ty kontakty s lidmi mám, oni se ptají, já neustále vysvětluji základní princip třeba fungování hygienické služby, ale hlavně v oblasti epidemiologie. Ta epida funguje tak, já to přeženu, že ona za měsíc třeba 14 dní nic nedělá, ale pak vyjede k problému, protože ta epida nemůže denně někde jezdit, protože ten problém není. A nech je to stravování ve školách, ve školkách, ve veřejném stravování, jo? Nech jsou to průjmové salmonely, úplavice, cokoliv, nech jsou to koupací vody, kde se vyskytují cokoliv, jo? Takže ona vyjede, když je to žádoucí. Bohužel za posledních 10-15 let byl takový klid, že se zdálo, že opravdu není. Ale teďka ten covid ukázal, že je to strašně důležité. Takže není potřeba závidět, že třeba to oddělení ani ten odbor 14 dní v úvozovkách nic nedělá, někdo na to poukazoval, jenomže samozřejmě, protože to vím, kdo to trošku dělá, to ví taky, ale pak oni to stejně musí dohnat. Když se tento typ, nebo tento odbor, kdyby se zrušil, tak ta vlastně lékařina v úvozovkách na jigně vůbec nefunguje.
To by nefungovalo. Ale toto lidi vůbec netuší, oni nemají představu a proto někdo se snaží z těch, kdo z politiků i kdo má nějaký jiný zájem, to prostě tlačí dole rozsahově třeba tu hygienickou službu. Protože vím, jo, když jsme začínali na 8 000 lidech v republice, pak 6, pak 4, jo, teď 2,5, no katastrofa. Jo. Já jsem vlastně před 3 roky přešel a dělám tu problematiku na zemědělství, na ministerstvu ochranu půdy, vodu, hygienickou, jo, takže to je potřeba neustále. Takže v tomto si rozumíme. Ale já ta moje otázka směřovala k tomu, protože 25 let v partii, tak to tak občas nás lidi ptají, protože teď ty ekonomové to občas pouští, jo, a ty lidi, ty obyčejní naši to zachytí a ptají se nás, je to pravda, je to schůdné nebo není, protože, a bylo to i nedávno v tisku, v novinách, takže ty lidi to ví a tam oni prostě ty ekonomové říkali, Česká národní banka může, samozřejmě tam hodili Švýcarsko, že to tak funguje a pro ty lidi otázka 100 až 300 miliard ročně je strašně zajímavá a já jsem chtěl slyšet, takže radši ne, nepouštět se. Ne. Ne, určitě ne. Dobře, já vám ještě řeknu jeden, já děkuji za ten váš příklad, který jste řekl, a já přidám ještě jeden. Když nebudou požáry, nebo dopravní nehody, nebo povodně, nebo kočka na střeše, tak zrušíme hasiče? Jestli ano, tak jsme nepochopili. To je ten preventivní dozor takzvaný, jo, takže ano. Hodně lidí to nechápe a proto to kritizuje, ale to tak funguje. Ale ten problém s těma financemi je vážnější. Jo, to se nám promítne opravdu všude a Národní banka není ta, která má zachraňovat špatná politická rozhodnutí. To tušíme, ale říkám, ty dotazy jsou a ty ekonomové to pouští hodně teď. Oni teď budou reagovat z titulu růstu inflace, to je logické, ale to není závislé vůbec na tomto. To je jejich role. Oni mají hlídat měnu a dělat všechno pro to, aby ji udrželi. Dobře, díky. No a já k tomu musím zase pro objektivitu doplnit, že to zrušení té superhrubé mzdy a toho daňového balíčku, který takhle podsekl příjmy veřejných rozpočtů, si schválilo ANO s ODS. A to už tak nějak predikuje, jak by to mohlo vypadat po volbách a to by asi bylo velmi těžké. My skutečně bráníme veřejné služby, jestliže nám síly stačí a jsem přesvědčena, nebo respektive ukazuje se i historicky, že jsme spolu s odbory asi jediní, kdo to skutečně důsledně dělá, protože jsme si vědomi, ako by to znova ukázal a potvrdil, že prostě potřebujete ten veřejný systém. A já vždycky říkám, že my sociální demokraté hledáme rovnováhu mezi tím privátním a veřejným, protože jenom tak je to správně, když nám to hypertrofovalo jenom do toho veřejného a úplně se zlikvidoval ten soukromý, taky to moc nefungovalo úplně. Ale opačně to taky nejde. Prostě ty veřejné služby, já říkám, že každý člověk ještě do tak trojnásobku průměrného příjmu, což je zhruba těch 90-100 tisíc, prostě potřebuje veřejné služby, protože on nezaplatí ani tu zdravotní péči, ani sociální péči, musel by škudlit celý život a ještě by mu to nestačilo, aby to zaplatil, když potom onemocní, když prostě se dostane do problému. A pan Milfajt, to byl generální ředitel, manažer Microsoftu pro Evropu, tak od toho jsem na jedné z besed slyšela, že daně jsou ta nejlepší a v podstatě jediná smysluplná investice střední třídy. A myslím si, že je to svatá pravda. Prostě potřebujeme veřejné služby. Ještě k těm veřejným službám zazněla celá škála veřejných služeb, které jsou. Jakmile se veřejné služby zprivatizují, není cesta zpátky. Upozorňuji vás na to, že ten návrat do případně veřejné služby tak je těžko představitelný, protože ono se zároveň s tím zrušením zruší vše, co s tím souvisí. A potom ten návrat by byla taková rána, že otázkou zda lidé by to vůbec zvládli, protože se rychle přizpůsobí tomu, no a už se vytvoří rozdělení ve společnosti a tak dále. Spoustu věcí. A vemte, že i v těch Spojených státech, když to chtěli zavést, tak to bylo obrovské problémy, kolem toho byly Obamacare a podobně. To jsou opatření právě na návrat amerického zdravotnictví do nějakého aspoň systému a děti chudí mají možnost to zdravotní péči. To my tady řešit zatím nemusíme. Takže udělejme všechno pro to, aby se nám toto nepřihodilo.
Já bych k těm veřejným službám a ke zdravotnictví ještě doplnila jednu věc. Jak už tady bylo řečeno, tak je to nezvratný krok. A uvědomme si, co se stalo tady v našem Zlínském kraji, kdy naše nemocnice, které byly příspěvkovými organizacemi, přešly na akciové společnosti. Zeptejte se našich zdravotníků, jak moc jim dá práce kolektivní vyjednávání ohledně mest. Jak je to, jak se byly rozdíly mezi příspěvkovými organizacemi, které jsou nemocnicemi, a akciovými společnostmi. Vždyť tito zaměstnanci měli několika tisícové rozdíly v platech za stejnou práci. Jak je to velmi náročné, aby si vyjednali platy, které si zaslouží za svou náročnou práci. A ještě krátce k hygieně, která tady zazněla. Františkovi bych chtěla touto cestou poděkovat, protože byl dlouholetým členem naší krajské rady. Mimochodem, já jsem z Odborového svazu zdravotnictví a sociální péče a vlastně ve Zlíně působí naše krajská rada Odborového svazu a hygiena patří pod náš odborový svaz. A nevím, jestli si dokážete představit ten obrovský kus práce, který naši zaměstnanci v hygieně udělali teď v době pandemie, kdy opravdu pracovali 7 dnů týdnu, porušoval se i zákoník práce, bohužel. A v konečném důsledku, kdy neměli vůbec čas ani na osobní život, vlastně nedostali zaplaceno v mimořádných odměnách, které byly vyčleněny právě na jejich ohodnocení a do dneška vlastně bojujeme odbory za to, aby se ta jejich práce v době pandemie zaplatila. Děkuju. Venku už blízko na lepší časy, takže to je dobrá zpráva. A myslím si, že se blížíme k závěru, takže já bych vám chtěl moc popřát pevné zdraví, dlouhý život a ať se všichni dožijeme toho, že budeme na Českou republiku opravdu hrdí, co se v ní děje, kde lidé bez ohledu na to, jak mají postavení ve společnosti, tak se na ně všichni dívají stejně a ať se nám to prostě všechno podaří. Že nemáme končit pesimisticky, ale optimisticky a záleží to na nás všech. I na tom, co uděláme každý kolem nás. Jestli půjdeme k volbám, nebo nepůjdeme. Jestli budeme věci pojmenovat pravými jmény, nebo se budeme balit do nějakého jiného staniolu a tvářit se, že to neexistuje. To je všechno na nás. Takže já vám přeju vše dobré. Moc děkuju Alence. Děkuju mé kolegyni a vám všem bych rád popřál vše dobré, vašim rodinám a hlavně pevné zdraví. A ještě jednou, když tady bylo o tom očkování, nejenom zvažte, ale běžte. Zdraví je nade vše. Děkuju moc, že jste přišli a přeju vám krásný večer a děkuju všem Masarykově demokratické akademii za zorganizování a jsem rád, že se i takovým tématům neustále věnují a ještě nikdy neuhnuli, aby šli k něčemu populistickému, ale i k těmto věcem, které lidi trápí. Patriku, moc děkuju a pozdravuji všechny. Dámy a pánové, milí přátelé, já také děkuji. Děkuji našemu vzácnému hostovi Pepovi Středulovi, děkuji Marcelce Holčákové za to, že to tady s námi zvládli a že se s námi podělili hlavně o zkušenosti, o názory, o náměty a děkuji vám, že jste přišli i v tomto skutečně pádném dní, dusném dní. Děkuji za tu debatu. A také si dovolím jenom vám ještě popřát hodně, hodně zdraví, zdraví a zdraví a potom aspoň kapičku toho štěstí a prostě ať se vám daří. Ještě jednou moc, moc děkuji a přeji hezký zbytek dne a krásné léto.